Městské lesy v Hradci Králové jsou častým a oblíbeným místem mých procházek. Obdivuji krásu lesa a v něm žijící zvěř a ptactvo. Mimořádným zážitkem bylo dnešní setkání s kňourem a vachyní, vyvádějící narozené selátka. Po krátkém představení došlo na úchvatný pohled při krmení. Pak se celá rodinka odebrala k odpočinku do svého brlohu. Pro Českou televizi natočil i reportér Jiří Horák.